Značka Klasa je udělována v České republice, ministrem zemědělství již od roku 2003. Jedná se o propagační kampaň na podporu kvalitních surovin a této kampaně vlastně se účastnilo 200 českých výrobců a máme oceněno 1038 výrobků. My od letošního roku jsme tu metodiku na udělení značky Klasa způsobem znovelizovali a znovelizovali jsme ji ve dvou rovinách. Ta první rovina je ta, že jsme se snažili k propagaci na značku Klasa přidat i vlastně edukaci toho spotřebitele, protože aby ten spotřebitel se v tom lépe orientoval, aby rozpoznal, které potraviny jsou kvalitní. A druhá ta rovina je ta rovina pro výrobce, pro vlastní žadatele. A pro ně jsme se snažili zjednodušit ten celý byrokratický aparát té Klasy, aby ta zátěž byla co nejmenší. Vstoupila nám do toho taky Česká cechovní norma. Česká cechovní norma je značka potravinářské komory. Jsou to vlastně cechovní normy, které si tvoří ty výrobci sami, ale když se k tomu přihlásí a tomu ocenění dostanou, tak musí se řídit to cechovní normou. My při tvorbě té nové metodiky pro letošní rok jsme vycházeli z toho, že když někdo má udělenou tu českou cechovní normu, řídí se podle ní, je to určitá známka kvality, takže v případě, že ten žadatel o značku Klasa má už udělenou tu českou cechovní normu, tak je to jeden z plusových bodů a z kvalitativních parametrů, aby ta značka mohla být udělená. Samozřejmě ty výrobci musí pak prokázat, že ten výrobek je kvalitativní, je nadstandardní, a to jak ve složení výrobku, tak ve výjimečných senzorických vlastnostech. Pro vlastně to vlastní udělení značky Klasa se jednak hodnotí se legislativa, to znamená, že se hodnotí, jestli ty věci, které jsou uvedeny na obale, odpovídají potravinovému právu, ale taky se senzoricky hodnotí, jestli ten výrobek opravdu má ty vynikající vlastnosti tak, jak ten výrobce deklaruje.